jsme včera viděli na slavnostním představení posádek, a sice posádka Pavlu Vítovců, je to domácí dvojice, která tady nebude chtít nechat nikoho na pochybách. Třeba ho synek vysadí v polovině. No tak on hlavně říkal včera, že nemá problém s tím, že musí syna poslouchat, že
technické předávání typů. Takže je z toho bramborová medaile ve třídě, ale vůbec to nevadí. Jste v cíli, jste v pořádku, auto je v pořádku taky a bylo to kolama dolů,